Dnes se nacházíme v krajské pobočce Národního pedagogického institutu a dneska tady budeme mít setkání ke kampani Škola pomáhá. Setkají se tu ředitelé a zástupci veřejnosti a učitelé základních škol. Mě dneska zaujalo vlastně jednak téma směrových klubů. Myslím si, že to téma jsem úplně takhle neslyšel ještě otevřeně, jak to vlastně funguje v té praxi. Zároveň jsme předpokládali, že pokud uděláme snídaně, tak se nám zlepší školní docházka. Hodně mě zaujalo to, že vlastně některé školy mají toho sociálního pracovníka a i pedagoga jako dvě osoby na dva úvazky. Tady ty myšlence, já bych totiž řekla, že na každé škole by měl být jak sociální pedagog, tak sociální pracovník. Mně pedagogické vzdělání hrozně chybí, narážím na to, potřebovala bych ho. Jsem s původem sociální pracovnice, takže se za běhu musím učit spoustu věcí, které mi chybí. My jsme byli vybráni na základě těch kritérií, co se stanovilo ministerstvo, a jako já jsem potom vmátnul hnedka, protože jako jsem měl do té doby sociálního pedagoga na půl úvazku, v té době ze šablon, takže vlastně to pro mě byla strašná úleva, že najednou jsem si mohl udělat plný úvazek člověka, který mi tam bude pomáhat. Dále nás čeká moderovaná diskuze s panem doktorem Zdeňkem Svobodou. Jsou třeba školy, které jako naprosto cíleně dělají snídaně v pondělí a v pátek. Jo, že vlastně tím motivují ty děti jako přijít už v to pondělí a přijít ještě v pátek, protože to prostě prodlužuje tradičně tu školní docházku v průběhu týdne. Ráda bych ředitele, kteří se ještě nezapojili do této výzvy podpory rovných příležitostí, vyzvala k tomu, aby využili všechny možné prostředky, jak vlastně podpořit příležitost posunout děti, které tu šanci z těch rodin nemají, na úroveň toho, že budou žít v budoucnu velmi dobrý a prospěšný život. Vzhledem k tomu, že jsem vlastně ze střední školy, tak já to vnímám trošku jinak, než to je na základce, to podporu rovných příležitostí. A myslím si, že tam má ředitel jako strašně velkou možnost vzít si tu svoji školu, která je často úplně jiná než všechny ostatní, a nastavit si to přímo pro sebe, a může mu to strašně pomoct. Můžou z toho být pěkný výsledky. Ta výměna na těch zkušeností je k nezaplacení a i možnost vlastně sdílet i ta negativa, která můžou někde zaznít, a vlastně společně se z nich posouvat směrem k lepšímu, jsou vždycky určitě na místě.